Přátelé moji, je rok 2019, jak možná někteří z vás víte, a dle mého skromného názoru nadešel čas, aby i Česká drbnutá republika se naučila používat onlineový slovník, onlineové zkratky a termíny, které se používají hodně v telefonech a na social media. Když dovolíte, budu vaším průvodcem na této cestě. My name is Kuba and this is Kubova English. Let's do this. Že to by v češtině řeknu, že jsi koza nebo kozel, to je takový nepříjemný, jo. Ale v angličtině, když někomu řeknu, že je the goat, you're the goat, tak to je hodně dobrý. Mohl bych to říct třeba o Muhammadu Alim, nebo o Michaelovi Jordanovi, nebo o Ronaldovi, popřípadě o Messim. Tady nebudu se s váma hádat o tom, jestli the goat je Ronaldo nebo Messi, protože the goat znamená the greatest of all time. Prostě jako ten největší pánko všech pánů. A proto se do těch popisků na tom Instači dává právě obrázek kozy. Nemyslej se tím v češtině kozy, jo? To je trošku rozdíl mezi těma jazykama. Když někde dáš jako kozičku, tak tím myslíš, že je ten člověk jako the greatest. Alright? No, ještě bych rád dodal, že opravdu ty česky jako kozy, show me your goats, takhle to v angličtině nefunguje, takhle to tam úplně jako se nedá říct. I got $100 right now. Okay. Show me your boobs. Kdybys řekl show me your goats, tak z toho bude ten druhý člověk jako hodně zmatený. Další zkratka, která se nám tady hodně rozmohla, je to takový nešvar, v posledních letech je BAE a vyslovuje se správně v angličtině jako bae. Slyšel jsem už Čechy to vyslovat jako bae, jo? Jsi moje bae a je to fakt opičána. Takže přátelé, vyslovuje se to bae a co to znamená? BAE znamená before anyone else, čili jako před všema ostatníma. Hodně moc důležitý člověk, kterýho máš moc rád víc než ostatní. My bae. Většinou se to říká jako o té drahý polovičce. Češi si někdy myslejí, že to je zkrátka babe. Oni si to někdy myslejí Američani, jo. Ale není to tak. Je to BAE before anyone else. Alright. Poslední dvojce slov, respektive zkratek, na který se podíváme, budou idk a idc. I don't know a I don't care. Tyhle z ty zkratky jsem se naučil od ségry, hlavně tuhle druhou teda, jo, já vždycky něco řeknu, něčeho jsem nadšenej, chci se jí s něčím pochlubit a ona na Messengeru jenom idc. Mám tě rád, ségra. Přátelé, doufám, že vás tahle drbnutá relace baví a byl bych rád, kdybyste mi na Instači napsali zkratky, které se používají na social media nebo ve zprávách, které podle vás jsou hodně používané a měl bych je tady zazdílet s ostatníma a naučit je celý svět. Alright, mějte se v topu a vidíme se za týden.